Trápí vás, že na podlaze zůstávají drobky, zbytky krmiva a rozsypané střevo pro kočky? Než se rozhlédnete, celá podlaha je špinavá. A co máte dělat? Můžete použít vysavač nebo smeták a lopatku. To ano, ale můžete použít i nový Swivel Sweeper G2. Jeden z nejpohyblivějších, nejpraktičtějších a nejefektivnějších elektrických smetáků ve své kategorii. Pomocí nového Swivel Sweeperu se speciálním designem můžete uklízet ještě účinněji než dosud. Navíc na přístroji najdete 5 inovací. G2 je vybaven kloubovým systémem k šetření zad. Ten umožní úklid podlahy pod nábytkem bez namáhavého předklánění. G2 dává pojmu úklid dosud nevídané rozměry. Jeho hlavice je otáčivá o 360 stupňů, proto snadno odstraní špínu z nejméně dostupných míst. A to ještě není všechno. G2 je vybaven protiskluzovým pryžovým nástavcem rukojeti, který oproti běžné rukojeti zabrání převrácení přístroje opřeného o zeď. Obsah nové bezdotykové nádoby na prach snadno vysypete. Magnetická příchytka G2 umožňuje uložení přístroje tak, že zabere méně místa než klasické koště. Můžete ho pověsit, uložit do skříně nebo kamkoliv. 5 zásadních inovací, díky kterým se stal náš výborný produkt ještě lepším. Swivel Sweeper je jedním z nejlehčích bezdrátových elektrických smetáků, které jsou k mání na trhu. Účinně uklízí posouváním dopředu, dozadu a do strany. Jeho hlavice se otáčí neomezeně a díky nové technologii 4 kartáčů vysaje všechny předměty, které se mu postaví do cesty. G2 je vybaven klouzavými opěrkami, které jsou větší a odolnější než opěrky předchozího modelu. Přechody z podlahy na koberec, z koberce na linoleum si téměř nevšimnete, nic nemusíte složitě přenastavovat. Oproti klasickým vysavačům a kartáčům na koberec Swivel Sweeper nabízí snadnou manipulaci a sesbírá špínu odkudkoliv. Kartáče Swivel Sweeperu se otáčí rychle, 4000krát za minutu, vytvoří silnou sací sílu a snadno sesbírají z podlahy veškerou špínu. Přístroj váží pouhý 1 kg, proto je jeho použití snadné. Pomocí Swivel Sweeperu můžete uklízet efektivněji než jinými přístroji. Snadno výjímatelná nabíjecí baterie Swivel Sweeperu umožňuje nepřetržité použití přístroje po dobu 45 minut. Proto se nemusíte trápit s kabelem. Tyto vlastnosti zaručují, aby se Swivel Sweeper G2 stal vaším nejoblíbenějším přístrojem na úklid. Má klouzavé opěrky, hygienickou nádobu na odpadky, kloubový systém k šetření zad, protiskluzový pryžový nástavec rukojetě a magnetickou příchytku. Nový Swivel Sweeper je vybaven zmíněnými inovacemi. Zavolejte a objednejte nejnovější červený Swivel Sweeper G2 s baterií i nabíječkou. Nabízíme ho za neuvěřitelně výhodnou cenu. Informujte se na zákaznické lince o náhradní baterii a o velice praktickém mini sweeperu. Fantastický Swivel Sweeper G2 je nezbytným pomocníkem v domácnosti. Nový Swivel Sweeper má jedinečný design a jeho pomocí můžete uklízet ještě účinněji. Navíc je vybaven 5 inovacemi. Nemusíte dělat nic jiného, než zavolat na telefonní číslo, které vidíte. Zavolejte a objednejte okamžitě Swivel Sweeper. Nyní ho nabízíme za neuvěřitelně výhodnou cenu. Váš domov bude brzy čistý, uklízejte rychle a bez námahy. Informujte se na naší zákaznické lince o náhradní baterii a praktickém mini sweeperu. Hlavice Swivel Sweeperu nové generace je neuvěřitelně pohyblivá. Klouzavé opěrky, hygienická nádoba na odpadky, kloubový systém k šetření zad, protiskluzový pryžový nástavec rukojeti a magnetická příchytka. Jedině nový Swivel Sweeper G2 je vybaven těmito inovacemi. Swivel Sweeper od Mediashopu. Zavolejte a objednejte okamžitě.